Dobrá! Pojď, Míšo, pojď, pojď. Pojď, Míšo, utíkej. Pojď, Míšo, pojď. Pojď, Míšo, tahej, tahej! Dobře! Ještě dělej základ. Běž, Míšo, pojď, pojď. Pojď, Míšo, dobře. Udržuj to. Pojď, Míšo, poběž, poběž, poběž. Pojď, honem, Míšo, pojď, pojď. Pojď, Míšo, pojď. Víš, 37, pojď, pojď, pojď. Pojď, dobře jedeš, pojď, pojď. 50, ještě kusek, pojď, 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 Míšo, pojď, pojď. Pojď, Míšo, ještě kusek. Pojď, Míšo, pojď, honem, honem, pojď, pojď, pojď! Víc do druhé strany. Dobré, a pojď, pojď, pojď!